No, vidíte dvě ryby, v písku je vůbec hodně domovních znamení. Tam mimochodem dům u slunce je dole, to není, tohle jsem ne u kovářů, to asi jenom, že to byli kováři. Jo. Tady je stará lidová škola umění, do které jsem kdysi dávno málem chodil, myslím, že jsem to byl asi třikrát. A zjistil jsem, že já se asi na nic hrát neučím, tak jsem začal chodit na potápění. Takže jsem se potom profesionálně, dalo by se říct, potápil. Jinak toto je Jan ne, toto je Fráně Šrámek. Starý, dobrý. A tady vedle taky Jan Žižka, ale je to úplně jiný Jan Žižka, to jsem byl komunista, myslím. Nebo bojovník protifašistického odboje na Písecku. Možná, že to byl komunista, to nevadí, každopádně byl to náš tady velmi oblíbený Jan Žižka. A tady teď právě teď, možná jste si to nevšimli, ale právě teď jsem prošel tou Putinskou branou, jo? Protože Putinská brána stála tady. Tady všude, jak koukáte, tohle se ten dům koulí, protože tady můžete vidět ty koule, které byly nalezené v hradbách, pak je zazdili do toho, aby nikam neutekli nebo aby nikdo neukradl, tak je pro jistotu zazdili do té fasády, takže to je dům koulí. No a teď zrovna tady, takhle tady odsud tam, tak byla, a tohle je zlatá koule, tak mimochodem, zlatá koule. No to je, a tohle se byla Putinská brána, tady se něco děje, to je to vystoupení. Kde takhle si dělá noc, když uložíte dítě ke spaní. Tak je schováte, aby neviděli, oni si potom myslí, že je noc a usnou. Taková finta, jak uspat děti. Tam jo. Tohle se dům ukoulí. Tohle se ten vedlejší dům a mezi tím byla Putinská brána, která už tu není. Protože přijeli odpůrci Putiny a zbourali jí. Zde vidíte staré fresky, které si nikdo nedoufne opravit. No a tento dům nikdy nebude zateplen. No a jestli jo, tak někoho přerazím. No nic no. Ale zajímalo by mě, jak to jako je plánovaný, když teda jako domy při rekonstrukcích by měly být postupně zateplované a stávat se pasivními. Myslím, že bude existovat nějaké výjimka pro historické domy. Třeba zateplit tamhle ten dům s tím obrazem, to je docela jako blbý. A nebo zateplit třeba tenhle dům, který má jaksi tu fasádu, tu freskovou, by asi taky úplně prošlo tady u místních památkářů. Aby jsme z toho udělali pasivní dům. Takže poznáme.